Hezký den, milí posluchači. Mým dnešním hostem je hudebník, skladatel, šéf kapely Bacily, která doprovází Václava Neckáře. Jana Neckáře ve studiu Českého rozhlasu. Vítám vás, dobrý den. Děkuji a přeju krásný den. Dohrála nám skladba doktor Damdidam. Jaké třeba vzpomínky se vám vybaví, když jste ji teď slyšel? No, vzpomínky, že to byla víceméně první píseň, kterou mi můj bratr a Zdeněk Rytíř vzali, a natočili. Mimochodem, doktor Dam pracoval v suprafonu. Vzali znamená, že vy jste ji složil, oni řekli výborně, a... pan Rytíř napsal text a šli natáčet. No, nebylo to tak úplně jednoduché. Já jsem Zdeňkovi se nabízel spoustu písní různých a on se rozčiloval, říkal, prosím tě, ty jsi ten študovaný muzikanty furt píšeš nějaký opery a, a, a v symfonie, tak napíš něco úplně jednoduchýho, jo, co by si každý zapamatoval. No, tak, e, tak jsem ani moc nepřemýšlel a, a druhý den e, na oné místnosti mě napadl doktor Damdidam. <laughs> a proč doktor Damdidam vlastně? No, protože, e, protože e, e, Zdeněk vymyslel takovou záležitost, že doktor Damdidam je člověk, který léčí muzikou. Mm -hmm. Takže doktor Damdidam je lékař ano, de facto. Je, nebo, le, vlastně lékař, který aplikuje tedy dobrou náladu a dobrou muziku a tím vlastně léčí. Vaše kapela Bacily loni oslavila 50 let na scéně. Slavilo se koncerty nebo jak COVID promluvil nebo zasáhl do oslav? No samozřejmě COVID ten měl úspěch, absolutní úspěch, takže, takže my jsme neměli šanci. Takže jsme odložili všechno. Úplně všechno, nebyly vůbec žádné koncerty. Vánoční například bylo odložený už já nevím kdy. Teď možná bude, těžko říct, je přeložený na, na letošek. No a ty oslavy, ty se samozřejmě taky e, odložily a e, tedy teď o rok později budeme slavit padesátiny, takže vlastně jedna padesátina e, v muzeu Kampa. Letní scéna e, 5. srpna, což je den po narozeninách, jo? Takže my jsme se byly 4. srpna 71. 71. Tak jako moje dcera. Se narodila. Ta, ta, ta starší, ano. <laughs> Ten stejný den. Jste zpátky po covidu? Koncertujete už teď? No, začali jsme, začali jsme na konopišti teď pro jiné rádio. Než, ano, než, zvedáte ano. ruku. Já musím posluchačům říct, že když jsem vám chtěla podat ruku, když jste přišel, že jste trochu jakoby ucukl. Vy máte zranění. Je to právě z toho konopiště. Ano, přivodil jsem si tam před koncertem zranění, že jsem upadl, zakopl, upadl a zlomil jsem si malíček, co jsem netušil, že, že je zlomený, ale hlavně teda to odnesl loket. Máte no. pěkně barevnou ruku. Ano, řekl bych tak pětibarevnou. Teď a už je jenom skoro A vy jste s tím potom dokonce ten koncert odehrál? Odehrál, no, jako, ale jako zřejmě ten stres a, a t, t, takový to nasazení prostě způsobilo, že mě to vůbec vlastně nebolelo. A kdy se ta bolest to dostavila? Až druhý den. <laughs> Ostatně teď dohrála skladba, vaše skladba Podej mi ruku, projdem Václavák. Nicméně naspívaná Jarkem Nohavicou. Aho? Proč vlastně přespíval potom mě tím, Jarek? Mě tím hrozně potěšil, protože měl na vybranou si vybrat z písní, z muzikálu Mídlový princ, který mu poslal Olda Lichtenberg, producent. A on si vybral Václavák, no, tak to mě, mě, potěšilo a naspívalo to moc krásně. Ano, Mídlový princ muzikál měl premiéru v roce 2015, no, už sedm let. Byl jste spokojený s výsledkem, viděl jste představení? Viděl jsem představení, teď poslední doby ne, ale chystám se tam, jestli teda ještě budou hrát, ale vypadá to, že ten muzikál je úspěšný, takže, takže se bude možná hrát ještě několik let. <laughs> Když budou chodit lidi, samozřejmě. Vraťme se k vaší kapele Bacily. Určitě to bylo mnohokrát řečeno, já jsem se ale toho nedopátrala. Proč Bacily? Jak to vzniklo? Bacily, to je trochu složitější, jestli teda můžu. Určitě Bacili ano, vznikly... pokud to nebude trvat 10 minut, ten nikoliv. Ne, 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 ne. ne. vznikly de facto na troskách orchestru Golden Kids. První vlastně muzikanti tam byl Petr Formánek, to byl klávesista v orchestru Golden Kids a Ota Petřina, kytarista. No a na těch troskách vlastně vznikla tahle kapela v důsledku toho, že Golden Kids byli zakázaný, rok se nic nedělo, že řešil se soud ohledně zákazu Martiku Bišovi a pak teda, když Marta dala svolení, že, že, už jako si to musí vyřídit se soudruhy sama, tak dala volný ruce Heleně i Vaškovi a Vašek teda dal dohromady kapelu s tím, že ale už nastala normalizace a české kapely, které měly anglické názvy, se musely přemenovat. Měly zakázáno používat cizí názvy, hlavně anglický, že jo. Takže Zedník si vymyslel, že ta kapela která se bude jmenovat na základě písně Doktor Dam Didam", v té době, kterou jsme natočili, stočili ještě s kapelou Bacily. Takže každý doktor má co dočinění s Bacily, že? A nebo také s viry. Taky zvěry, no, ale ty bacily byly takový, jako údernější, protože Zdeněk říkal, oni nejsou tak jako od slova jako podstatného, ale spíš slovesa, od slova baciti. <těvící> tak, aby jsme vás nebacili. <těvící> <těvící> Dobře. Tak známe tedy vznik toho názvu. A co obaceli, kromě tedy koncertu k 50. narozeninám, který bude tedy v srpnu na kampě, tak co kromě my toho budeme, chystáte? My, my budeme například 11. v Trutnově, 11. června, 14. budeme v Zlíně, ale do Zlína jedeme s bráchou, teď už i v sobotu, protože tam je filmový festival. Je, že ve Zlíně... Dětský, dětský film a pro mládež a podobně. Takže e, tam bude digitalizovaná premiéra, pohádky, šíleně smutná princezna. A po červeném a, koberci, a po červeném koberci, půjde Václav koberci. koberci bude bratr, tedy jako, jako princ, e, no spíš, spíš starý, starý král. E, a e, Hlenka tam ne, není, což nechápu, možná, že má někde něco zajímavější. Ale my tam budeme teda, já tam budu zastupovat asi Helenu. <laughs> Hrála písnička Tvým dlouhým vlasům, zpíval Václav Neckář, textovali Zdeně Zdeněk Rytíř a složili můj dnešní host a tím je Jan Neckář. Váže se vám nějaká vzpomínka k této skladbě? No tak je to Zlatá brtizavská líra, rok 1981 tuším a v Bratislavě jsme to tedy zbacili, zbacili na, jako hráli a zvítězili jsme, což jsme se docela divili, protože ta konkurence byla silná, byl tam třeba i olympik s Petrem Jandou, takže jsme ho porazili. Ale když pak bylo vyhlášení cen a rozdali se všechny bronzový, pak stříbrný a pak přišly ty zlatý liry, tak dostal Zdeněk Rytíř jako textář, Vašek dostal jako interpret a já jsem měl dostat tu třetí jako autor hudby a soudruh ředitel Hrabal, který měl na svědomí právě Bartu Kubišovou, ředitel pro koncertu, tak ten předával ty ceny a přišel ke mně a asistentka prostě žádnou už neměla. Jo. A teď jako odbíhali, různě hledali, nenašli, tak sudruhředitel zachoval klid a pogratuloval mi a řekl, tak já vám gratuluji k té zlaté líře, i když ji ještě nemáte. <laughs> takže tak mi ji předali Pak, na mami. nějaký párty v hotelu, no, takže dobrý. Zajímá mě, když skládáte, je pro vás snaží mít už ten text od textaře, anebo začít jakoby od nuly, od čistého? To je různý. Co je nevím, co je snadnější, musíte mít nápad. V každém případě musí přijít někde z hůry nápad, nebo když si brnkám na kytaru nebo brnkám na piano, tak buď mě něco napadne, nebo třeba i ve snu mě něco napadne. Ráno se probudím a říkám si, pamatuju si to, nebo si to nepamatuju. V každém případě třeba dám příklad deska Atlantida 99, to byl projekt, který vznikl v roce 1987, ale připravoval se skoro 10 let, tak to za mnou přišel za někdy tíř s Michalem Horáčkem, tehdy ještě ne moc známým textařem, a řekl, hele, tady ti dáme takhle nějaký texty a koukej makat. A ať takže, vás to napadá. Takže, takže celá ta deska vznikla na, na texty. Včetně uh, písně Hvězdné nebe nad Atlantidou, která se ale dělala už na planetárium, což byl vlastně takový předprojekt té Atlantidě. A no, takže tam už on ze někretích viděl, že jsem schopný to udělat na text. My si teď zahrajeme skladbu, jak dlouho ještě budeme budem, Budem zradit. Ona se moc nehrála. Jestli vůbec se někdy hrála? Proč? Já, já myslím, že se nehrála z toho důvodu, že tak jako premier. na planetáru byly některé věci, které se prolínaly navzájem, jo, ty písničky. Takže neměli striktní začátek ani konec. A tady v tom případě taky ta písnička vlastně se prolíná, přijde z jiný písně a zase odejde do jiný. A tím pádem bylo tenkrát těžký, protože ještě nebyly CDčka, tak to někde nastavovat na, na gramofonu od nějakým začátku, který tam nebyl, že? protože tam nebyly ani ty mezitrážky. No ale protože jsem si na ní vzpomněl, na tu píseň, když teď vypukla ta válka na Ukrajině, tak jsem si říkal, že, že, to, je, že to je taková záležitost najednou mi vyvstal ten text od Michala Horáčka, že že to je jako, kdyby to napsal dneska, jo? Mm. A tak jsme s mladým Vašíkem Neckářem synovcem jsme udělali radiovézy, která má striktní, jasný začátek a, a trochu... Ještě dynamičtější konec. A my si tím pádem teď můžeme zahrát. Hostem českého rozhlasu je stále hudebník a skladatel Jan Neckář. Dohrála písnička Jak dlouho ještě budem zrát, která byla součástí projektu Atlantida. O čem ten projekt vlastně byl? Zdeněk přišel s takovou ideou s, s Michalem Moráčkem, že ta Atlantida jako ideální civilizace nebo společnost, že zřejmě udělala někde chyby a seslala na sebe boží trest v podobě živelné pohromy a potopila se. A my jsme vymysleli takovou záležitost, nebo vlastně Zdeněk s Michalem, že to je jinak. Že, ta Atlantý, že tu Atlantidu vyhneme zase z hloubky moře, z toho, z toho dna, a nabídneme jí lidstvu jako ideální společnost. A budeme čekat, co ta naše civilizace s tím ideálem udělá. Jenomže ten projekt byl vymyšlený, že samozřejmě ještě jsme nedospěli k tomu, nedozráli jsme k tomu, takže jsme ji zase nechali potopit. A ten projekt byl navržený pro palác kultury, se to mělo dělat. Získali jsme na to spolupráci i Jindřicha Santara, architekta, který třeba dělal Expo 58 a i v Bruselu se podílel na výstavnictví. A pak taky Teodora Pištěka výtvarníka, malíře a návrahaře kostýnů že? Takže tyhle všichni lidé do toho byli zapojení, ale bohužel tenkrát prostě to smetli soudruzi ze stolu. A opakujeme podle vás stejné chyby? Nebo třeba vy opakujete stejné chyby, jak se zpívá v písničce? No, snažím se neopakovat, ale děje se to pořád, no. Je se to pořád a teď to vidíme na té Ukrajině, že jo. byl bych rád, kdyby, kdyby se ty chyby nedělaly a ta civilizace by se zachovala. No. Hmm. Když to, když to stáhnu k vám, tak vy jste v loni mělo zdravotní problémy, prodělal jste infarkt. Někde jsem zaznamenala, že jste mu mohl předejít, že jste se, řekněme, mohl víc šetřit, že jste si toho na sebe vzal moc. Tak neopakujete teď stejnou chybu? Co se zdravý týče. No tak teď, teď už vím, že, že si to nemůžu dovolit. Musím se vždycky předtím podívat do té <laughs> do, občanské do, do občanky, <laughs> abych zjistil, že prostě mi už těch 73 let a že už si nemůžu dovolit to, co, to, co někrát. Hmm. Takže, takže snažím se udržovat kondici, ale, ale všeho s mírou. Vy jste o 6 let mladší než váš bratr. Pět a půl roku. No. Pět a půl roku, a což je dost velký věkový rozdíl na to, abyste ho měl mýval občas na starost. Bylo to tak? Hlídal jste ho? Pardon, on vás. Dobráceně, ano. On vás, pardon. No, tak on mě hlídal samozřejmě. No, jako, jo, pět a půl roku, když je člověk malý, tak, tak to, je, to je hodně, no, že... No, ale tak on se mnou neměl moc velký starosti, protože my jsme byli docela jako Hodná parta, tím že, tím, že, tím, že jsme inklinovali k té muzice a vyrůstali jsme de facto v divadle, tak jsme měli ty zájmy společný. Jo. Asi by mi fanoušci neodpustili, kdybych se nezeptala na Václava. Jak se mu daří? No tak děláme, co můžeme. Respektive teď už snad budeme moc i hrát. V sobotu jdeme na ten festival, tak tam se jenom projdeme a pak bych to viděl tak, že, že uděláme krátkou zkoušku s Bacilama, aby jsme oprášili ty písně a, a normálně budeme pokračovat. No. A vy sám teď chystáte nějakou skladbu novou? Já mám několik nápadů a teď scháním textaře. To An... Zdeněk mi umřel. Hmm. Michal Vráček, ten, ten asi už nechce, nebude chtít psát texty. Ani ho neskusíte? Ale zkouším teď s Jiníčkem s Fisherem, který nám udělal krásný text Anděle strážní. Ano. Tak s tím bych chtěl udělat teď pár věcí a doufám, ano. že mi je nehodí na hlavu. No. A když je píseň hotová, natočí se už tu chvíli třeba tušíte, že to bude hit, nebo uh, říkáte si, ta by mohla zabodovat? To nevíte nikdy. Hmm. V podstatě to je otázka, do jaké doby se strefíte a do, do nálady, že u lidí, jestli ji přijmou za svou, jestli ji osloví, je to těžký. Někdy, někdy člověk si říká, tohle to bude jasný hit a ono, ono ne. A co dělá hit hitem vlastně? No, hit, hit ten, že se vám dostane pod kůži, no, že, že vás osloví melodií, textem. Lidé si ho nahadu. vyhledávají, pouštějí si ho. No a hlavně teda musí, musíte slyšet, že jo, tu písničku. Hmm. Když ji neslyšíte, tak ale leží někde jako hůzka na krámě, no tak to. <laughs> Takže to, musí být v rádích. To Je to jedněž pohmatu hmm. takhle, že jo. <laughs> Byl to případ třeba půlnoční? Já vím, že někde jsem zaznamenala, někde jsem četla, že se vám ta píseň líbila od začátku, že jste ji dokonce bratrovi doporučoval. Tak to byla ta píseň, která se vám dostala pod kůži? No, byla to píseň, která byla za velmi jednoduchá a neměla by činit mému bratrovi po té příhodě mozkový problém se jí naučit. Takže to byl první důvod. A druhý důvod byl ten, že to bylo vlastně píseň, která se měla objevit ve filmu, kde je nádraží a vlaky. A já jsem řekl, bráchovi, hele, ty vlaky už ti jednou přinesly štěstí, tak třeba přinesou po druhý. A stalo se to. A stalo se tak, no. Nicméně tu skladbu jste nenahrávali vy, jako Baceli, ale u Makart. Nestali jste o to ani? No tak to je dílo Jaromíra Šledíka ale a Dušana Neuwirta a Honzi Muchova, kteří vlastně dělali celý ten film, že jo, ale se nebyl. A takže, takže to jsme nemohli ani nějakou objevnit. Oni nás oslovili, jestli teda Vašek by jim to naspíval a Vašek jim to naspíval. Já jsem jim tam taky naspíval nějaký jeden, jeden možná dva hlasy do toho sboru a, a, tím to bylo hotový. A zapomněli jsme na to. A pak bylo půl roku a nic, že protože se ten film vyráběl a připravoval do, na premiéru a najednou prostě na, na e dnes nebo kde prostě v rámci propagace šel tenhle ten klip, který se natočil během jednoho dne na hlavní nádraží ve Fantově v kavárně prostě, že, To byla prostě schoda náhod a, hmm. a šťastná, šťastná prostě volba producenta, já teď už je neodmyslitelnou součástí ano. každých Vánoc. Ano. Vlastně skupina Bacily je už teď, v, jste všichni v důchodovém věku už. Jeden nám to kazí. Jeden vám to kazí, jak dlouho se dostane. Baskytarista tady byl Šrábl, je z nás nejmladší. Abych vám proto řekl, tak nevím, za jak dlouho bude v důchodce, ale. Ale šedivé je dostatečné. <laughs> Každopádně s vaším odchodem skončí i kapela, nebo uvažujete o tom, že ji někomu předáte? Že budu nějak pokračovat? To nevím. To, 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 mě, vůbec na vůbec. to mě vůbec nenapadlo. To mě vůbec nenapadlo. Vůbec nevím, že by, že by někdo převzal. Možná nějaký prostě vzniknou, že jo, hmm. tak jako vznikají. Když přijedete na koncert, jaké skladby, písně chtějí návštěvníci hrát nejvíce? S čím se setkáváte? No, hlavně ty, co znají, že jo? A ty, co přesně jim, jak se říká, jdou z duše. bot, kdo vchází do písnu Má lásko, až po, já nevím, no. Bez toho nemůžete zkrátka odjet. No, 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 těch písní je hrozně moc. No. Hmm, bylo někdy období, kdy měla kapela blízko k zániku? Během těch úctyhodných hodných 50 let? Asi dvě. Dvě období byly. Jedno období kvůli, textu, ne kvůli textu, ale kvůli kvůli vlasům. Kvůli vlasům? Kvůli vlasům. Máš-li dlouhý vlas, nesmíš mezi nás. To bylo heslo, Aha. které šlo v televizi, byl klip takovej, sodružka Balášová to tam... Různě asi propagovala tímto způsobem a, a v podstatě boj proti máničkám, že jo, to byl. Mimochodem, mimochodem, já jsem byl jedna z prvních mániček v Ústí nad Labem, <laughs> protože když jsem se narodil, tak bojím, babička chtěla, abych jako druhý dítě. Byla holčička? Byla holčička, takže jako Jára Cimmerman jsem mi dělal čtyři roky holčičku. <laughs> a jak jste se vypořádali s tím, kdo má dlouhý vlas a tak dál? No, e... dostali jsme dyštanc, dostali jsme na tři neděle, ale museli jsme se na poslední tři koncerty ostříhat, tak. nebo aspoň zasponkovat. A dneska už nemáte co stříhat. Dneska už <ows> Naším dnešním hostem byl Jan Děkuji vám za to, ať se vám daří. Ano. Alex a host.